No, tati? No, kde seš ty ze vláku? Celá rodina kvůli tobě přijela, že máš osmnáctiny. Jsi někde flákáš. Já trénu nástup ze vlej. Tak se okamžitě seber a přijď domů. Aha, OK, tak já běžím. Nazdar. Doraž na festival Stop Zevlink na Černém mostě zcela zdarma. 21. září, Praha Černý most, stopzevlink.cz